Zdravím všechny tankisty u dalšího videjka ze hry World of Tanks. Máme tady další díl naší vánoční minisérie a tedy další návštěvu východní enklávy neboli naší vánoční vesničky. Je tady 18. díl a tady nás také čeká 18. okénko adventního kalendáře a samozřejmě i 18. speciální výzva. Tak se na to pojďme společně podívat v dnešním kratším videjku. Začneme samozřejmě u adventního kalendáře, protože ten je prostě tak nějak nejdůležitější, takže jdeme se na něj podívat a 18. okénko máme. Kde? Máme ho tady nahoře, tentokrát nás čeká teda malé okénko, to znamená, že asi nějaký ty menší odměny, ale i tak se hodí. Jo, podívejte se na to, toto uteklo, že jo, už skoro celý ten kalendář máme odkrytej, ale přeci jenom ještě pár okének nám chybí. Takže otevíráme konečně 18. okénko a zjistíme, co vlastně ukrývá. Takže máme tam portrét Elsy. Další kredity za bytu tady záluhu a výcvikový brožury, teďka nevím úplně pro jaký posádky. No, tak tentokrát to opravdu byla taková trošku menší odměna, že jo? No jo, menší okýnko, menší odměna. Pojďme se podívat, pro koho vlastně byly ty výcvikový brožury, protože já jsem si vůbec nestihl všimnout. Bylo to pro italský posádky, jo? Dobře, no tak záluha na kredity, výcvikový brožury pro italský posádky a jeden ten obtisk, no. No, nebo teda třikrát ten obtisk, jo. Není to nic extra a asi bych jako doufal, že tam budou lepší věci, když už jsme vlastně u 18. dne, ale co se dá dělat, no, určitě další dny to bude asi trošku lepší, protože tohle to je přijde skoro jako takový až nejslabší odměny možná, i když na druhou stranu někomu se třeba může záloha na kredity hodit, že jo. Já jich mám extrémně moc, takže z toho až tak nadšený nejsem, ale dobrá tedy. Teď si tady pojďme pro nějaký ty suroviny, protože ty jsou pro nás důležitý, když chceme nakupovat další, že to je do automatu, že ano. Takže jdeme nejdříve na suroviny v naší vesničce, vyzvedneme si vlastně od každého typu asi 300, takže tady, sebrat zdroje. Tak už se nám to sbírá, 300 křišťálů, 300 smaragdu, 300 jantaru a 300 sideritu. Výborně, vypadá to, že přesáhneme 2000 u sideritu a u smaragdu, takže můžeme dneska nakoupit další dva žetony. Aha, tak jenom u smaragdu, tak jenom jeden bude. U sideritu to ještě nepřesáhneme. O, tak zdá se, že asi ještě ne, no, protože bude nám to opravdu těsně chybět, uvidíte sami. Vyzvedneme si totiž teďka ještě suroviny u přátel, to znamená, nejdříve zamíříme k Pavelkonovi, jako obvykle, takže jdeme na přátelé, geniální pevnost Pavelkona a vyzvednout další zdroje. Dalších 50 od každého typu. No, podívejte, jak těsně nám to s tím sideritem nevíde, co? Chybí nám 100 a to ještě dalších 50 si vyzvedneme u Galvornose. Takže fakt prostě nám bude chybět 50 sideritu na další žetonek za prostě siderit, jo? To je škoda, to je fakt jako na těsno. Tak vyzvedáme teda ještě u Galvornose suroviny, dalších 50 samozřejmě. Už se nám to zase krásně sbírá. No, jinak v komentářích někdo z vás i navrhoval, že bych vlastně mohl tyhle ty výzvy plnit zároveň na videích, což by asi nebylo úplně špatný. Problém je, že čas od času je tam nějaká výzva, která je trošku zdlouhavější, takže jakoby nebylo by to jednou bitvou, dvouma, třema, ale třeba klidně pěti bitvama a to už by na jedno video bylo trošku moc, si myslím, takže proto asi bohužel ne, ale určitě asi jako v blízké době vyrazíme konečně na bojiště s nějakým tím tankem, docela dlouho jsme si nedali nějaký, co hrajeme pro zábavu, že ano, takže to bychom v blízké době opravdu mohli konečně zase dát takový video. Tak pojďme zpátky do garáže, tedy do vesničky, že ano, a jdeme vlastně ještě na automat, protože právě tam teda můžeme nakoupit další žeton, takže jdeme na to, bude to jeden žetonek za smaragd, jasně, kupujeme. Jeden žeton do dárkového automatu, ano, koupit. Výborně, takže už máme v tuhletu chvíli 37 žetonů. Krásný. Čeká nás ještě získat nějakých 13, abychom měli opravdu těch 50, který jsem si tak nějak jako vytyčil jako takový cíl v jednom z předešlých videí. A to si myslím, že jako bez problému dáme, jo? Hlavně teda díky výzvám. Jdeme na mise, protože tady se nám otevřela teda nová výzva. Máme tady výzvu z minulého dne, kterou jsem nesplnil, protože jsem vlastně minulý den konec jakoby World of Tanks nehrál úplně. Takže bohužel. No a nová výzva je, v libovolném počtu bitev udělte nepřátelským vozidlům celkem 20 zásahů s probitím pancíře. Jako tohle třeba je mise, která by se jako dala splnit jednou bitvou. Jo, takže to by jako šlo, ale dobře, necháme to tuhle minisérii opravdu v rámci toho, že budeme takhle navštěvovat především tu naši vánoční vesničku a tyhle ty věci kolem garáže, že ano, a bitvy si necháme na nějaký další video na pokračování naší staré série, jedeme pro zábavu.
Tak, to bychom měli teda asi tady všechno. U Chaffyho tentokrát samozřejmě nic, protože když jsem nehrál, tak prostě nemáme tady nic vlastně, co bychom mohli dělat, že jo? Nemáme tady žádný odměny, žádný nápisy hav-hav dneska nebudou. Takže dalo by se asi říct, že je to v podstatě všechno. No asi jo? Asi to máme všechno ve východní enklávě, že ano? Takový krátký video. No jo no, tak co se dá dělat? Hold, přeci jenom jako většinu toho už máme hotovo tady, že ano? Ještě bychom se jako mohli pojít na nějaký ty ozdobičky, ale zase tady nám jich ještě hromady chybí, protože nemáme od Chaffyho ozdobičky, protože nemám tam koupený ty vyšší úrovně u Chaffyho, protože to stojí zlaťáky. A zároveň nám chybí ozdobičky z velkých krabiček, takže spousty zajímavých ozdobiček nám stále ještě chybí. Stejně jako vlastně barva pro stromeček. Na tohle všechno si přeci jenom ještě chvilku budeme muset počkat. Ty krabičky tady samozřejmě dole napravo se na nás už smějou, čekají tam na nás, ale budou muset ještě chvilku vydržet. To znamená, ode mě to opravdu bude všechno. Tohle bylo fakt takový kratší videjko asi, ale nebojte, budou i nějaký další videa opět, takže nemusíte se bát, že by vycházely jen tyhle ty kratší videjka z návštěv adventního kalendáře a návštěv garáže. Ode mě to ale prozatím tedy z tohoto videa je všechno, já doufám, že se vám i tak líbilo, protože pokud ano, tak ho rozhodně nezapomeňte hodnotit palcem nahoru, hoďte tam ty lajky, udělá mi to velikou radost a pokud byste mě chtěli podpořit, dejte odběr, nebo tohle video můžete sdílet, a nebo se můžete přidat k našim členům, a rovnou dokonce k našim sponzorům a tím mě mega moc podpořit. Opravdu velké díky všem členům, obzvláště našim sponzorům, děkuji za vaši pravidelnou podporu a velký like i pro vás. Napište mi nějaký super komentáře a já se na vás budu těšit u dalšího dílu této minisérie, tedy u 19. okénka adventního kalendáře. Do té doby se zatím mějte a zatím čau!